Nej, já mu má běžet. Já mu, ne já mu obíhat. Takže oběhne jámu. Trakař nechá tam, kde byl. Nasedá zpátky do traktoru. Máme na jakém pozadu pojedou. No, to si můžeme na tom trakař nebo vůbec. Trakař otočí a jede zpátky s slalom. No a v okamžiku, kdy vlastně projede dvěma pneumatikami, které byly předchozí startem, tak teď je to cíl. Trať, která byla do teďka rozrankovaná jenom málo, tímto strojem opravdu ještě víc načechral, takže právě projel nejnovější exemplář z naší traktoriády. No hele, teďka pojede další traktor, Maxi, drž se. A jde s prckem. Tak jde závodní z čísla 5, který požádal o zkušební jízdu, vlastně jízdu mimo soutěž. Co si děláš?